Zároveň víme, že v některých západních médiích ta řeč o tom je, nebo třeba i právně se to řeší. Jak vy koukáte o tom, že v Čechách vlastně SÚKL krásný web, perfektní práce ze strany toho úřadu, zároveň prostě, to znamená infrastruktura připravená, osvěta minimální a diskuze skoro až zakázaná o tom. No tak já bych řekl, že ten úřad proto udělal, co mohl. Tak. A to webové prostředí oproti tomu, jak to bylo kdysi, je velmi dobře vylepšený. Ty metody toho, jak to hlásit, jsou úžasné. Problém je v tom, že zaprvé lékaři nevědí, co mají vztáhnout vlastně k té vakcinaci a žijí vlastně v představě, že to musí prokázat. Čili nemusí to prokázat. Stačí, když má podezření na ten nežádoucí účinek, nedokáže si ten nežádoucí účinek vysvětlit ničím jiným, tak by ho měl nahlásit. Samozřejmě, že bez toho nahlášení to nejde, protože jakmile se tady například objeví, a tak, jak se objevovalo, že každý tisící člověk měl obrnu lícního nervu, no tak pokud takovýchto hlášení bude po celé Evropě a potom přijdou do Evropské lékové agentury, tak si toho někdo všimne. Tomu se říká signály a tyhle ty signály, když se pozbírají, tak je možné je potom začít vyhodnocovat. A to se neděje. Samozřejmě, že ty diskuse o tom, zda nežádoucí účinky existují, no tak musí existovat a myslím si, že by se na to téma měla otevřít jakoby odborná diskuse u osob nebo u odborníků, kteří tomu skutečně rozumí. Já bych nechtěl, aby se tam dávaly laické názory o tom, že to způsobuje to nebo ono, ale pravdou je to, že vlastně koncept té vakcíny založený na messengerové ribonukleové kyselině dává předpoklad k tomu, že ta vakcína nemusí působit jenom v tom svalu. Jenom pro připomenutí je to vlastně instrukce, je to jako nějaký software, který je v tukové kuličce s určitým nábojem a pomocí toho náboje se může připojit k jakékoliv buňce v lidském organismu. Když ji aplikujeme tu vakcínu do svalu, tak s největší pravděpodobností se předpokládalo, že ta instrukce se dostane do svalové buňky a na jejím povrchu vytvoří vlastně ty proteiny toho koronaviru a ten imunitní systém se na tom naučí tu zničením té svalové buňky, naučí ničit virem napadenou buňku. Nicméně se ukazuje v některých pracích, že tyto tukové kuličky se mohly dostávat dál do organismu. Mohly se dostávat na jiná místa, přilepovat se, protože na rozdíl od virů, které musí vstupovat přes receptor a to je omezené prostředí, tak ta kulička může vstoupit do jakékoliv buňky. Takže pokud se dostane třeba k buňce nervového vlákna nebo nějakého ganglia, no tak samozřejmě ho může trošičku poničit. A samozřejmě ta představa toho, že obrna lícního nervu vznikla nějakou reakcí, ta vznikla tím, že vlastně to ganglium je nějakým způsobem poškozené a s největší pravděpodobností možná tím, že tam přišla tato kulička, která tam dala instrukci, aby se na povrchu vytvořily znaky toho viru. Tady pod tou vlnou vlastně strachu, tak v mnoha rozhovorech, včetně rozhovoru s vámi, jsme hovořili o tom, že to bylo proti těm základním pravidlům epidemiologie, že někdo, kdo třeba byl nachlazen, tak si šel pro vakcínu. Stálo se třeba na nádražích, v obchodních centrech. Vlastně ta, z mého, nejsem lékař, právník, nic, ale z mého pohledu žádná očkovací strategie nebyla, protože se vlastně očkovalo halabala tam, kde ta vakcína byla a kde byl ten člověk ochoten si vlastně tu vakcínu dát. Tak když bychom se teďka podívali na to, že se mohla by nějaká hodnota protilátek, do toho člověk dostal vakcínu, zároveň třeba nachlazení nebo těsně po prodělání nachlazení. Vy spatřujete určitou třeba skupinu lidí, která by mohla být jako ohrožená tím, že mají lidé ty podezření na nežádoucí účinky. Říkám, schválně to slovo podezření, ale prostě ty nežádoucí účinky. Já si myslím, že jako to, že se očkovalo někde v nějakých prostředích, tomu tolik nevadilo. To, co vadilo mně osobně, bylo to, že se doporučovalo očkování lidem, kteří COVID prodělali a tehdy i politici
přicházeli s tím, že bude existovat takzvaná nějaká hybridní imunita, která by měla být lepší, to znamená kombinace imunity po vakcíně a po přirozené infekci, to se samozřejmě neprokázalo vůbec. Ale to, co já vidím jako zásadní problém, bylo to, že se říkalo i za 7 dní po skončeném covidu běžte se nechat očkovat, to jde proti základnímu smyslu a vlastně imunologie, vakcinologie, to není možné a určitě není dobré ve chvíli, kdy ten člověk prodělal to onemocnění v krátké době řádu několika měsíců znovu podstupovat to očkování. To bylo naprosto zbytečné a samozřejmě těch několik impulzů, které přicházely, to znamená očkovaný člověk, hned za ním přišla infekce, pak znovu očkování a znovu infekce, může vést k tomu, že ten dotyčný člověk pak má v nadbytku protilátky v organismu a ty, když se potkají potom s tou virovou partikulí, tak se mohou ukládat do různých tkání a může to dělat samozřejmě velké komplikace. A to si myslím, že bylo naprosto zbytečné. Bohužel těch lidí, tady nejsou lidi, kteří prodělali onemocnění a byli několikrát očkováni, tak těch lidí tady nejsou 100 000, ale těch lidí jsou tady miliony. Čili to je potenciál do budoucna, kdy vlastně pokud by přišla nějaká další infekce, která by v krátké době, která by potom zvedala ty titry protilátek, tak to samozřejmě může komplikovat ten zdravotní stav. A to, co je nejdůležitější pro ty lidi, je to, aby se o své zdraví starali pokud možno úplně stejně jako předtím a pokud možno, a aby se tím covidem nenechali stresovat a nechali tu imunitní odpověď, prostě, která u nich vznikla, poklesnout.